Dnešní téma bude o mysli a to o tom, jak nás stále odvádí od toho, abychom se probudili. Mája je základní platformou pro mysl, je to takový playing ground, čili hřiště, plac pro hrátky naší mysli. Ona nikde jinde neexistuje. A proto nám vysílá spoustu lákadel. Protože nejenom ona, ale i tělo je součástí snu, velkého snu, božího snu. A my v něm hrajeme ty naše role. A jak řekla moje jedna výborná kamarádka a velmi moudrá žena, tak říkala, víš, já mám někdy pocit, že to, jestli si myslíme, <laughs> jestli to všechno je dané, anebo to teprve tvoříme, hodně vychází z toho, kolik nám je let, když jsme mladí a máme plno sil a sejeme teprve ty naše životní Zkušenosti, nabíráme je, doslova díváme se, co za ty semena klíčí a roste, a hledáme ty správná semena pro nás, tak máme pocit, že vlastně my to řídíme, že hodně věcí jako lze ovlivnit. A ono to skutečně tak je, že když vlastně ta mysl je ještě mladá, tak se dá hodně věcí udělat jinak. A je velmi těžké změnit mysl, když jí 70 let někde vozíte nějakými uličkami a máte ji už, ty stezky je jí velmi dobře vyšlapané. Takže vlastně my jsme vytvořili ten nervový systém za ten život tak, aby vyhoval a přizpůsobil se tomu našemu životu. Ale když zestárneme a nasili jsme správné rostliny, a teď vidíme v průběhu života, jak se zmáhají ve velké keře a stromy, tak vlastně potom už jsme velmi předvídatelní v tom stáří. Takže máme i pocit, že už je to vlastně všechno dáno, všechno nalinkováno, že už se jenom vezeme v tom vlaku, který jede tím jedním a. Doufejme, správným směrem. A tak máme pocit, že ten svět vlastně ovlivnit ani tak moc nemáme nebo nemůžeme. A skutečně, když ty uh, stromy dávají ty plody, což je, bych řekla, už kolem toho 50., 40., 50. roku vidět, dokonce já bych řekla, že někdy už je to vidět v těch 30 jak vlastně ta mysl je nasměrovaná k čemu, jestli je to k tomu spánku anebo k tomu probuzení, tak právě mně to přijde takové velmi trefné tohle, že vlastně nikdo nemůžeme úplně popravdě říct, je to takhle nebo tahle, takhle. Ta pravda je prostě individuální, skutečně se to všechno děje podle toho, jak ta mysl jak to naše tělo, jak to naše, náš věk, prostě jaké jsou věžděné koleje toho těla a té mysli, jak to máme my v tom svém vesmíru. Takže ať je to tak nebo onak, my se budeme zabývat hodně tím, že vlastně mysl a tělo patří do toho snu, do toho snu o světě. A že vlastně i to tělo, i ta mysl nás neustále odvádí k tomu snění. Jo? Tělo má svých pět smyslů a díky tomu je to základ pro prožitek, pro prožívání. Já vůbec tady teďka neříkám, že ten prožitek je špatně nebo je špatný, ale je velmi dobré se probudit, prostě žít vědomně, probuzeně tenhle svět a pak teprve je ta šance si dohloubky ten svět prožít, užít si ho. A je to hodně podobné, jako když mám občas sny, kde jsem si vědomá a teď třeba v tom snu si úplně... Uvědomím. Tak já si to musím zapamatovat, abych to mohla tomu Ráďovi ráno říct, protože si povídáme ráno o snech, nazýváme si nějak ty sny, což je velmi dobrá technika, jak se dozvědět od toho podvědomí, co bylo tou nosnou myšlenkou těch zdánlivě neúplně kompaktních příběhů, těch snů. A... Zajímavé je, že když se probudíte, když se skutečně probudíte, tak vy můžete i mnohokrát ještě znovu usnout. A je to právě tím, že je třeba se postavit do své síly, do té své pravdy, kterou jsme objevili, a ne si ji jenom tak jako schraňovat pro sebe, pro to svoje poznání, protože poznání je ve skutečnosti poznáním, až když se do něj postavíte. V žádném případě poznání není, že to víte. Jo? Poznání přichází ze srdce, přichází ve chvíli, kdy možná to i nejméně čekáte, kdy vlastně povolíte doslova, jakákoliv chtění prostě tam nejsou, kdy už prostě ustane to chtění a lpění na něčem tak se hodně často zrealizují věci a doslova se dá prostor nebo možnost pro to, aby se skutečně ta mysl velmi vědomně probudila. Ale říkám, jak nás odvádí ty věci vlastně zpátky do toho snění, do toho snu, tak mně to někdy připadá, že i u sebe to znám, že třeba vy vlezete zpátky, aniž byste to věděli do té postele a prostě dál sníte. Jo? že prostě si usnete. Já jsem dneska ráno zrovna měla na takový jako výběr, jestli už mám vstát, anebo si ještě zpátky zalít do té teploučky postele, ve který to všechno znám, je mi tam dobře, je to takový chráněný místo. Že jo. No a já jsem si zvolila vlastně to, že už jsem nezalezla zpátky, ale musela jsem se postavit do té své síly toho života a vlastně, řekněme, rozfungovat to tělo vědomně a, a, tu mysl vlastně probudit do, do toho dne. A stejně tak je to s tím osvícením, s tím probuzením, že ono je velmi, nechci říct snadné, to bych asi bagatelizovala, ale jako probouzíme se, teďka to vidím na hodně lidech, že už vědomně, hodně vědomně žijí svoje životy, vědomně nesoudí, vědomně nechávají, aby bylo jak je. Já mám z toho opravdu velkou, velkou radost, ale vidím, že skutečně se nám velmi snadno začne zdát znovu nějak ten sen. Jo? Ono je velké takové pravidlo, vlastně v tom uh, uvědomovat si, že jsem, jo, že, že, jsem, že existuju, že vědomně ty věci, řekněme, ten směr té cesty řídím ale na druhé straně každé lpění nebo každá touha má vlastně nějaké chvění, takže to chvění nás vlastně uspí, znova uspí, jak uhourá do toho, do toho spánku. A když si uvědomíte, že vlastně se to děje, jo, tak už se tak jako našláplí na půl do toho snu zpátky a pak zase si uvědomíte vlastně to, že můžete vědomě vlastně v tom snu být. Jo, to je taková jako úžasná rovina, jak v tom snění nočním, tak v tom snění tady toho našeho velkého kolektivního snu. A já jsem si to uvědomila dneska, když jsem chodila po AFI bez roušky a musím říct, že pro mě to byl normální stav toho snu, jo, bejt bez roušky, chodit svobodně, svobodně dýchat. A já jsem si připadala vlastně před těmi ostatními lidmi jako neviditelná, doslova, jo, že to bylo takový fajn, že já jsem si prostě byla v tom svém snu a oni byli v tom svém a mně to skutečně bylo jedno a já jsem jim byla jedno. A ono možná, když nám ty věci jsou jedno, tak to je to správně. Protože jak paní Míla říkala, nechte, aby bylo jak je. Ale vědomí a žít vědomně je i vědomně se rozhodovat. Vědět, že když učiním toto rozhodnutí, vlastně mě to donese tam a tam. A já jsem viděla teď na YouTube a videjko, o tom, jak vlastně jsou plné psychiatry, jak se svět zbláznil a dech je úplně to nejdůležitější. Pro tělo je přístup kyslíku. A kdyby to mělo jenom mít vliv na naše pocity, tak by to ještě bylo, bych řekla, zanedbatelné, i když my vlastně žijeme pro ty pocity. Jo? Peníze nevyděláváte pro to, abyste měli peníze, ale <laughs> pro ten pocit, který vám to přináší. Jo? Pro pocit, že se o sebe můžete postarat, můžete se postarat o tu svoji rodinu. Je to určitý pocit bezpečí. Jo? Takže ono všechno se vlastně dělá ne pro věci samotné, ale pro ty pocity z nich. A musím říct, že nedostatek kyslíku má mnohem větší vliv na tělo, na adhezi tkání, to znamená na přilnavost těch pojivů či sobě navzájem. A vlastně a dlouhodobé působení, řekněme, stavu bez dobrého přístupu kyslíku, a to někteří lidi skoro nedýchají, jo, a Tomi musím říct, že od té doby, co mám ten plný jogový dech, tak je to obrovské požehnání pro ten život. Jo? V jakýkoliv chvíli já si jak vlastně úžasný to je, když vlastně stavím ty svoje emoce z plného dechu, jo? z plně rozvinutého nádechu a z plně rozvinutého výdechu, jak krásně to sebou nese to uvolnění do toho života a to uvolnění zase nese to výborné spaní v noci. Jo? Takže ty sny, vlastně, které se nám zdají, tak můžou být různý, můžou být uh, prostě stavy dobrý i špatný, můžeme si to dávat hezky i nešťastně a jsou to naše konstrukce, konstrukce toho snu. A já bych vám chtěla vlastně říct o tom, aby už jste neusínali, jo, probudíme se, bude to moc fajn, když zůstaneme probuzení a budeme nechávat, aby bylo jak je, ať si ostatní žijou ty svý hrůzy, a pojďme si žít ty svoje ráje. Protože když prohlídnete mysl, tak vlastně zjistíte, že největším nepřítelem není ani ten svět, ale je to skutečně ta mysl. Ta mysl, která nás zajedno odvádí skutečně od podstaty sebe samých, jo? od ukotvení v sobě. Ona má, nás naprosto cíleně odvádí do toho světa skrze těch pět smyslů. Proto vlastně pravá meditace je chvíle, kdy všech pět smyslů utichne, nebo když ty smysly úplně vlastně přestanou, přestanou být, řekněme, přenášející ty informace. Jo? Takže když je úplný klid, tak vlastně utichne právě z těchto Kontrolních mechanismů, ty informace už tam prostě nenajíždějí. Takže to je takový ten hluboký vnitřní poklad, ten klid, přes který můžete právě na té klidné hladině mysli uvidět sami sebe. A to, že nás tělo omezuje, to tak prostě je, ten duch je širší než je to tělo. A stoupnout si do té svojí síly, do síly toho srdce s tím vlastně být právě v tom centru, v tom srdci a mít to nadšení, jo, protože nadšení dělá energii, a je to úžasný, když vidíte hloubku těch psích očí, které se na vás dívají a vrtí tím ocasem a mají tam takovou tu hlubokou jiskru toho hlubokého nadšení v tom teď. A teďka ten pes vrtí tím ocasem a nemá tam nějaký kalkul, jako že by očekávali, ale je tam prostě ten pes je a těší se jako na to, co bude, co bude. <laughs> Takže. Ta mysl je vlastně tak do nás odvádí stále od té podstaty, ve které nám je dobře, a my už jsme tak odvedení do toho snu světa. A zapomněli jsme už natolik na sebe, že vlastně i když se vrátíme zpátky a procitneme, tak se v tom chvíli vlastně cítíme jako hodně divně, jo. Je to takový jako naplněný, je to radostný, je to radostný tak jako tam takový to nadš nadšená radost, ale taková klidná, jo. <kly> Není to nějaká vychechtanost. Ale je to provázeno velmi hlubokými pocity síly jeho síly a úplného propojení, napojení. Jo. Zajímavý je, že když v tomhle stavu začnete hledat jako nějaký já, tak ho nikde nenajdete, protože tam se propojí ten Atman, propojí se právě s tím velkým jo, s tím, řekněme, velkým světlem a rozáří se to a všechny ty temné kouty sami zmizí. Jo. Ale to, co nám dělá ty různé konstrukce a hry a tak, tak je skutečně naše mysl a každý to máme postavené v té mysli, jinak. A vlastně tou cestou vědomého života se můžeme hodně oprostit a uvědomit si, kdy ta mysl zasahuje příliš do těch věcí a vlastně je utíšit jí doslova jako to divoký zvíře a zase mu dát nějakou tu trávu, na to, aby se nažralo, jo, takže nějak prostě jdete a, a víte, co tam mysle dělá ráda, jo, někdo rád čte, někdo rád, já nevím, leze po skalách, jo, někdo rád běhá, někdo rád si sedne ke kafi na ten gauč, jo? a vy víte, že když jí prostě takhle maličko, řekněme, dáte tu její potravu, kterou ona potřebuje, což znamená, že ona si potřebuje občas o něčem přemítat a tak, ale když vlastně jí v tom nepodporujete, Jo, ale jenom mi to dovolíte občas, aby si takhle jako tu svoji činnost nějakou zapředla, tak vlastně je to dobře pro tu mysl i pro vás. Takže pamatujte si, že největším nepřítelem je skutečně vaše mysl. Takže když si z mysli uděláte přítele, tak i ten život se velmi, velmi změní k lepšímu. Nebojte se chvil, kdy se cítíte ve své síle, kdy jste plní sami sebe, kdy vlastně je to takový stav, že vlastně nic nepotřebujete. Jo. Ono se říká, že šťastný člověk vlastně nepotřebuje nic. Jo. Nešťastný prostě potřebuje kupu věcí k tomu, aby byl šťastný. Takže já vám přeju, abyste byli šťastní, abyste prohlídli ty hry, mysle, která nás od nás samotných opravdu odvádí. A mějte se a smějte se.